Dveře se otevřely a kdo to vchází? Těšili jste se na Mikuláše, Čecha a kdo byl hodný? Chcete dárečky a máte nachystané básničky? Jo! Do této kouzelné knihy, ne hříchu, ale všech pamětí, které máme napsané. Ale umí se sama obléknout a hezky maluje a pomáhá. To je správný. Další záznam.